Čau, já jsem Honza. Já jsem Klára. Oba studujeme střední průmyslovou školu v Děčíně. Dnes ale nebudeme povídat o střední škole, ale o vožce. A co je to vožka, by nám mohla vysvětlit paní profesorka Friedrichová. Tak vožka, to je takový lidový výraz pro vyšší odbornou školu. Vyšší odborná škola nabízí 3leté studium, které je hodně prakticky orientované. Je to pomaturitní studium a to studium je zakončeno zkouškou, které se říká absolutorium. A poté úspěšní absolventi získávají titul DIS, diplomovaný specialista. V budově za námi se již po 13. koná seminář o železničním stavitelství. Inženýre, jsem moc ráda, že jste přišel na naši konferenci a že jste mi ji pomohl zahájit. Můžete mi říct, jaký z toho máte pocit z té konference, protože vím, že vy jste odborník na slovo vzatý. Já si myslím, že každý krok, který směřuje k tomu, aby u nás lépe fungovala doprava, je záslužným činem a tato konference k tomu směřuje. Jsem ráda, že jsem na našem semináři mohla přivítat náměstkyni primátorky města Děčína. Dobrý den. Já se chci zeptat, jaký z té konference máte pocit, protože vím, že to jsou samé stroje a nevím, jestli vás to oslovilo. Oslovilo mě to, já cítím k těmto tématům hlubokou pokoru a respekt. Já hrozně ráda vidím, že se tady sešla už pravděpodobně tradičně skupina lidí, která řeší pro mě zcela neřešitelné problémy a je vidět, že škola žije a že nabízí svoje možnosti a prostory široké veřejnosti. Já jí moc fandím a těším se na absolventy, protože to je podpora tohoto regionu. Partu bývalých absolventů naší vožky z firmy Klárka Tintěra Litoměřice. Chtěla bych se ještě zeptat, proč jste zvolili tento obor? Tatínek dělá v oboru, takže jsem to měla doma tak nějak furt na talíři, tak jsem k tomu tíhla. Ne úplně od malinka, ale postupem času. Tak jsem tady zakotvila. A ještě dále by mě zajímalo, ve 3. ročníku jste měli souvislou praxi. Tak jak se vám líbila a co vám to dalo? No líbila se mi velmi, já jsem byl u firmy, takže jsem jenom pokračoval v kariéře potom. Pane inženýr, já jsem strašně ráda a moc vám děkuji, že mi vychováváte moje studenty a že pomáháte prohlubovat jejich znalosti. Přesto mi dovolte, abych se vás zeptala, jak hodnotíte naši spolupráci a jak hodnotíte moje děti, moje studenty. Tak je krásný, že to pokládáte za vaše děti, protože my je pokládáme za naše pracovníky a my dáváme šanci studentům už na škole ve 3. ročníku na odborné praxi a jsme rádi, že potom oni projeví zájem se u nás ve firmě přihlásit o zaměstnání. A za poslední 4 roky můžu s potěšením říci, že všichni tihleti pracovníci, jejich počet zhruba asi 10, se uplatnili a našli velmi silnou pozici u nás ve firmě. Takže já tady mám partu našich bývalých absolventů naší vožky oboru železniční stavitelství a jsem moc ráda, že se každý rok na tenhle náš seminář vrací, protože to pro nás znamená, že to děláme dobře a jelikož jsou všichni zaměstnaní u firmy, kde byli na praxi, tak to znamená, že tam taky pracovali dobře a nechali si je vlastně až do dneška. Máte nás rádi? Chcete nás?
Máme vás rádi proto, že s vámi dlouho spolupracujeme, taky ještě doufáme, že dlouho spolupracovat budeme. Spolupracujeme nejenom v souvislosti s pořádaným seminářem, ale taky proto, že nám dáváte vaše absolventy už dlouho, déle než 13 let. Já bych teď chtěla říct, že jsem tady prožila skvělý léta na té škole. Je tady báječná atmosféra, skvělý kolektiv. A vlastně hned po studiích díky této škole jsem se dostala do zaměstnání, kde jsem velmi spokojená. Jsem se chtěl zeptat, jestli byste mě po škole vzal do vaší firmy. Honzo, já ti neslíbím, že tě vezmu, ale já ti můžu garantovat, že pokud se přihlásíš a budeš se ucházet po zaměstnání u nás ve firmě Tral Service, tak já ti můžu garantovat, že ti dáme šanci. A pokud se projeví tvoje schopnosti, tak máš vyhráno. A já věřím, že budeme mít vyhráno i my. Paní ředitelko, chtěl bych se zeptat, ve druháku mě čeká draft a nevím, co to je. Vašku, to je dobře, že se ptáte. Draft budeme mít teď v květnu a tam na ten draft pozvu firmy, které vás osloví a vy si vyberete, do které firmy půjdete na půl roku na zkušenou. Po půl roce se vrátíte zpátky do školy, uděláte absolutorium a většinou ta firma vás osloví natolik, že potom máte hnedka zaměstnání. A podle čeho se nás ty firmy vybírají? No, to je právě ta alfa a omega celého draftu. Protože vy se nejprve představíte, pak se vám představí jednotlivé firmy a mým zájmem je, jste se na té praxi vlastně netrápili, abyste si vyšli vzájemně vstříc. Takže to, co potřebují firmy a to, co vás baví, abyste prostě mohli skloubit dohromady. Ty firmy o vás bojují, ale bojují tak strašně, že se vás vzájemně přetahují a ještě si vynadají navzájem. Každý rok je poptávka daleko větší, než já můžu nabídnout. Já vždycky půjčím děti, svoje studenty na půl roku do firmy. A mně se vrátí prostě dospěláci, mně se vrátí lidi, kteří prostě mají přehled, kteří mají pojem o odbornosti a udělají absolutorium a potom v podstatě k vám jdou jako hotoví lidi, jako hotoví pracovníci. Prostě ten člověk se cítí rychle, se cítí aklimatizovaný v té firmě a on rychle vidí, že je potřebný a ta firma ho potřebuje a to je vždycky výhra. Vezmete zase naše studenty na exkurzi, protože vy pro nás děláte každý rok, po každé spolupracujeme, na co se můžeme těšit? No, já budu velmi rád pokračovat v této naší tradici a myslím si, že zrovna na té dálnici D8 to bude velmi zajímavé, protože se letos začne konečně likvidovat sesuv u Prackovic, který zavalil dálnici a to bude docela zajímavý si o tom popovídat a hlavně o těch příčinách. Tak já se budu těšit. Děkuju. Naschledanou. Jsem pracovníkem firmy Strabag Rail, která se zabývá kolejovými stavbami. Pravidelně se účastním závěrečných absolutorií na této škole, kde oceňuji vysoké odborné znalosti absolventů. A právě pro tyto vysoké znalosti jsou místní absolventi velice žádaný podobnými firmami, jako jsme my. O svoji práci se opravdu bát nemusí. Klasický seminář se chýlí ke konci. Tímto se s vámi loučíme. A pokud byste chtěli studovat na Vožce, tak věřte, že s námi se dostanete dále. Mám počkat na to, až tam bude... Dobrý. V budově za námi se již po 13. koná seminář o železničním stavitelství. Tak já to vím. No to prosím, je mi zima. Teď jsem u něj už blízko. V budově za námi se již po 13...
Honzo. Ticho buď, netlač na mě. V pohodě, naposled. Asi umrznu tady. To sebereš Nebo. V budově za námi se již po 13. odehrává... Koná. Dám si to. To zkusím. Dobrý. Jednu větu. Jak jsi to říkal? Ne. On se aspoň zavřeje. V budově za námi... Jo? Sakra, ne. V budově za námi se dnes již po 13. koná seminář o železničním stavitelství.